Takže, čáro mrdáro, já jsem ITP Frances, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme velice neobvyklé video. Velice neobvyklé na tomto kanále. Takže, proč zrovna neobvyklé? Co hodlám točit? Co prostě bude tak neobvyklého? Nebo co je na tom tak neobvyklého na tomto skurveným videu, na tomto skurveným kanále? Je to, že to je reakční video a já mám dělat původně ITP. Co to je, si říkáte? Já sám nevím, pičo. Bože, co tohle to bylo za kokotiny. Ach jo. Takže proč jsem se vlastně dneska rozhodl natočit reakční video? No je to z toho důvodu, že jsem nahypovaný jak prase a chci tu nahypovanost k něčemu využít. A našel jsem si kanál, který stojí za to na něj reagovat. Takže doufejme, že si tu reakci užijete a že se u ní posmíte. Tak, a já smím pokračovat dál. Co jsem si vybral za oběť? Říkáte si, koho by jsem takový čurák jako já zdisovat? Vybral jsem si celkem takový decent shitty kanál, který se jmenuje Pekac Games. Co mě na tomhletom kanále jako první věc zaráží, je to vlastně ten název a ten jeho content, co on natáčí. Jmenuje se Pekac Games a natočil někdy nějaký let's play. Oh hej, natočil. No ale jinak zatím jako nějaký let's play nenatočil. Tak koukám. Tak to jsem si nasral do huby, no. Myslel jsem, že let's play tenhle ten kokot nenatáčí. Jo. Že prostě má všude jenom vlogy a že se prostě jmenuje Pekac Games jako Pekac Games. Drtivou většinu videí, co tam má, tak jsou prostě normální videa, jako vlogy, nějaký kouzla, tady vidím kouzlo s papírem, na to se podíváme. Ale tak jako video, které mě jako donutilo natočit na ně reakci, protože je to prostě kanál, jednoduše řečeno mobilní. Natáčí si videa přes telefon, stříhá to přes telefon, myslím teda, a dělá všechno přes telefon, prostě takovej ten basic shitty kanál roku 2017, jo, co byste očekávali? Řekneme si proč zrovna na takovejhle nevinný kanál, ty vole, se opakuju, to už je strašné. Je to video, které se jmenuje Alan Walker Faded Pekac Remix. Říkáte si, asi to bude nějaká píčovina, co on udělal přes nějakou apku na telefonu, přes nějaký DJ nebo jak se jmenuje ta kokotina. Ne, prosím pěkně, on si stáhl písničku, která, jo, je Alan Walker Faded, ale není to remix od něj, je to remix od Reflye, který je normálně na Dubstep Gutteru, můžete si to jít klidně vyhledat. A pustit si k tomu i toto, lebo já to tady pouštět nechci si to zase nechci si to stahovat jednoduše. A prostě to skopíroval jednoduše, prostě dělá, že ta písnička je jeho a to jsem se s ním ještě dohadoval na Facebooku, lebo toto je můj bývalý kamoš. On si mě potom odebral, nějakou náhodou, nevím proč. A nemůžu si ho zpátky přidat, on je to taková píča, nevím co se s ním stalo, prostě si mě odebral, to jsem mu nic špatného neřekl. To mi tam ještě říkal, že to je prej jeho a že to dělal přes mobil. Však ty piče, je to kompletně skopírovaná písnička, nic tam nepřidal prostě. Nevymrdal se s tím, prostě to stáhl, uploadoval a dělá to jako za svoje. To je úplně nesnáším, když tohle to někdo dělá. Mně to přijde takový, jako takový hrozně egoistický, takový úplně dementní. Fakt nechápu takovýhle lidi, co to dělají. Jako jste normální do piče. Jestli někdo tohleto dělá z mých subscriberů, tak ať ohlásí odběr prostě. Já je tady nechci, já tady nechci takové lháře. No a potom ještě mě celkem uchvátilo video Konflikt s řidičem. Mějte na paměti, toto video je 5 měsíců starý. A změnil se nějak? Ne, nezměnil. Kdybychom se podívali na nějaká jeho stará videa, vyjde to úplně stejně. Jo a mimochodem v těch videích mumláš jak kokot, nevím proč. Takže, jdem se teda podívat po těch 5 skurvených minutách. A já to prostříhám, takže to budou třeba 3, nevím. Nevím, jak si s tím pohraju. Podíváme se na video Konflikt s řidičem. To video má prosím pěkně 3 minuty a 38 vteřin.
řeknem si, co tam má špatně a to je asi tak všechno. Jdeme na to! Tak čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa a toto video je prostě taková... Pokud byste ho náhodou neslyšeli a i přesto, že jsem ten zvuk zesílil, tak se omlouvám. Puste si to původní video, hej. Puste si to původní video bez toho, aniž bych ten zvuk nějak poupravil. Pičo, já si dal málem repráky na maximum a furt ho neslyším. Bože, proč tak mumlá? Jo a mimochodem, takovejhle mikrák, to je snad ten největší cancer, ty pičo. Takovejhle mikrák má můj Lenovo za 2 litry, jo. Pravděpodobně i on má Lenovo za 2 litry, lebo ten mikrák zní úplně stejně jako na tom mým telefonu. Proto právě potřebuješ křičet. Prostě ne jako že křičet jako deší, prostě že řvát na celé kolo jak piča, ale takhle, prostě potřebuješ hlasitěji zmluvit, ten mikrofon je debilní a ty vole vystříhne tě prostě v půlce a potom tam ty vole se, jako kdyby se zkousal prostě, takový, že normálně by se zněl takhle. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, ale ten mikrofon ti udělá toto, když tam ještě mumláš ty vole, že čau lidi, asi tam, já dneska povídám. Ty vole, kdyby si aspoň mumlal do mikrofonu, měl před sebou počítač a prostě do toho mikrofonu mumlal a pak to nějak zesílil, když ten mikrofon bude šumět tak piče a třeba aj samo o sobě ten šum bude hlasitější než tvůj hlas, ty vole. Tak já si myslím, že by to bylo lepší než to, jak mumláš do toho Lenovo mikrofonu. Nic jdem dál. Nevím jak to říct, prostě... No, dozvíme se to ještě někdy teda, co to bude. No, když už, tak je to třeba nějaký příběh nebo kecací video, jo, když už. Nemusíš tam potom sedět 5 hodin, no, nic, nestojí ani za komentářem, prostě dál a... Nebože proč, ty mě trápíš. Já vůbec nevím jak to říct, ale... Prostě vám řeknu takovou příhodu, co se mi dneska stalo. Prostě, ty vole, kámo, opravdu, ty vole, seš ty někdy sám doma? Seš ty někdy sám, jestli ne, tak to ještě teda pochopím. Ale jestli jsi byl teďka sám doma a mumlal jsi do toho mikrofonu takhle jako schválně, seš normální, vole. Pičíš, jak se tam kůšeš, já ti sotva rozumím. A mumláš tam ještě do toho. Co to je, sakra? No, náměstí tady. No, ty vole, jsi tam zajebal, kurva, jak já, kdyby jsem do toho přidal teďka ten wave efekt v tom Sony Vegasu, se tam prostě zakrutil. Jsem nepochopil, někde, náměstí myslel, v Bidžově, nevím. Jdu s kámošem, u náměstí a najednou prostě přecházíme silnici po přechodě. Pozor, šli s kámošem a přecházeli silnici po přechodě. Schválně se z toho vyvine. Ty použij asi nějaký konflikt s řidičem. Šel prostě s kámošem ven, kámo. Ty vole. A najednou vidím auto jak jde, že jo. Auto jak jde, jo. Ono to auto má nohy, že jo. Když vidí, že jsem na přechodě, tak určitě zastaví. Jenže ne, on musí jet dál, že jo, skoro mě nabere na kapotu a vole, zastaví, vole, vyleze z toho auta. Jako, ještě na mě začne řvat, vole. No, já ani nevím vlastně, proč jsem to zastavil, hej, já ho nechám chvíli mluvit, dobře, málem ho auto přebralo na kapotu, škoda, že se to nestalo doopravdy. Ale tak jako pobavilo mě to teda s tou kapetou teda. Nevím teda, proč se tady směje, ty pičo jako kot. Mimochodem pěkný štětec. Kurva ne, já z toho nemůžu, prostě na mě začal řvat, co stojím uprostřed silnice, vole, já mu říkám, vole, když jsem byl na přechodě, ne, já nevím, co na mě řveš, vole, ještě mě napadne, ty vole, kokot. Já...
Asi se koukal na tvoje videa a řekl si, že ty vole, té kokota se jde zabít, tak si sedl do auta, najednou tě vidí a seš píčí. Já mám taková teorie moje. Ale ještě, že mi neviděl do obličeje, jsem měl šátek a čepici na sobě. Tohle. Ty vole, tak seš padlej na hlavu. Seš padlej na hlavu, ty hej. Tak ty jsi rakla. Ty seš rakla. Kámo, ještě se div potom. Ještě se div. Ty vole, existují kokoti, ty vole, jako ty a prostě si vezmou šátek přes ksicht do ulic, jestli to teda bylo přes ksicht, já tě ještě nechám o chvíli mluvit, já si to chci potvrdit, že to bylo přes ksicht. Slyšel jsem, že jsi měl šátek a čepici. Kurva, to je. To jsem měl na sobě takhle čepici. Jim jdeme. A jasný, padáš čurák, no. Takhle jsem měl prostě na sobě takhle šátek. Ty vole, tak se ještě div, že tě chtěl nabrat. Třeba si tě splést s teroristou. Takhle je nebezpečný chodit do ulic, teď vážně, takhle nikdy do ulic nechoďte. Může se někdo objevit a vidí vás takhle v tom šátku a v té čepici a může si myslet, že jste terorista. Nedivil bych se, kdyby tě přejel, kdybys měl ještě na sobě tašku, ty vole, místo učení, ty vole, co bys tam měl, pokud jsi šel ze školy, tak bys si myslel, že bys tam měl bombu, čiže bys to hodil takhle před auto a bylo by fin, ty vole. Ne, opravdu takhle do ulic nechoďte, je to nebezpečné. Můžou si vás někteří lidi splést s teroristou. Buď rád ještě, že tě někdo nezastřelil, pravděpodobně by to někdo udělal. Ty vole, z toho náhlého ticha prostě, jak mám tady na max ty depráky, vole. Tak ty vole, mě úplně tady málem rupnul subwoofer z toho pádu telefonu. Teď se nedělám prdel, mě se pak zatřásl celý stůl, ty piče. A takhle mi spadla kamera. No nepovídej, to jako fakt nikdo nepoznal. Ne vůbec. No. No. Kurva. No prostě, měl jsem štěstí, že mi fakt neviděl. Ne, prostě, já z toho čuráka nemůžu. Já zas nemůžu z tebe, jaký jsi ty kokot, ty vole, jako fakt vážně. Ty vole, jestli toto video uvidí, tak ať je ještě rád do piče. Proč takhle chodit do ulic? Proč? Ty vole, fakt se tam objeví někdo, kdo si tě prostě může splít s teroristou, ty vole. Ty vole, ty jsi rakla, fakt, ty vole. Měl chuť se mu prostě dát do držky, jakože tohle není normální. No není normální, jak se oblíkl. Co více k tomu říct, já se musím furt vyjadřovat k tomu, jak si oblékl prostě jednoduše. Jakože, co to je za feťáka, tohleto, nevím, za magora prostě. A ještě nejlepší, ty vole, on vyjíždí z uličky. A pak, vole, jak mě seřve, ještě mě napadne, vole. Tak počkej, tak vyjel z uličky, ještě tě seřve, ještě tě napadne, tak jako napadl psychicky nebo fyzicky, no to má dva významy, tak kdybys nám ten jeden z těch významů řekl, bylo by to jako celkem dobrý. Ale já si myslím, že psychicky, teďka jako myslím vážně, že psychicky ho asi napadl, že mu nadával. Otočí to, objede kostel a je znova v té uličce a tam zaparkuje. Co? Kamo, cože, že zabočil do uličky. Počkej, ještě jednou. Přetočím to o 5 sekund zpátky, jsme na 2 minutách 42. Opět, dobře, tak na 2 minutách 35, dobře, tak o 7, no, o 7. Tak, pojď s tou uličkou. Otočí to, objede kostel a je znova v té uličce a tam zaparkuje. Tak počkej, objede kostel, je znova v té uličce a tam Ty vole, I can't get this, what the fuck is this joke, man, I can't get this is on konflikt s řidičem, brat, toto na mě. Fuck Logic. Jo, fuck Logic, i je sračka, Logic do hrobu. Je to pokud no. Co byste čekali od takových lidí, ty vole, který do vás, vole, chtějí prostě ten konflikt vyvolat.
Ty pičo, ještě si stěžuj! Já na to nemám, já to zavírám, uzavírám případ, law and order, ten piče. Ne, já to vypínám. Komentář uživatele Assault TV udělal v ITP na Datla. Jo, někdy až bude čas, tak možná, určitě. Ty vole, co si z toho videa mám pobrat? Že ten kluk, ten Pekáč je debil, jako opravdu debil, toto prostě, kamo, ještě se div, že tě málem přejel, prostě, fakt takhle do ulic nechoď, nechoď prostě s šátkem přes ksicht, nechoď. Někdo si tě může splíst, vole, s tím, že jsi terorista, nebo si tě pobrat, že jsi prostě terorista a jsi v píči. Tě se div, ty magore. Ty vole, proč na to natáčím reakci, ty vole? Já vůbec nevím, na co mám dál reagovat. Nevím. Mrdám na to. Takže co jsem si z tohoto videa pobral? Já jsem čekal, že na více videí na tomto kanále zareaguju, ale to prostě nejde. Tady jsou potom videa, na které se prostě nedá reagovat, prostě tricks karty, hashtag Pekáč, na to se nedá prostě jednoduše reagovat. Fotbalové soustředění, večerní vlog, na to se taky nedá reagovat, tam prostě dělá room tour takového hotýlku, ve kterém se zabydlel s nějakou partou, se kterou hraje fotbal, tak jsem to teda tak pobral, že fotbalové soustředění. Večerní vlog, na to se taky nedá reagovat. Takže tady máte konflikt s řidičem. Doufám, že se vám moje reakce líbila, nebo já nevím, co dále více tady dělat, spíče. No, to je všechno. Tak se mějte, užívejte a doufám, že se na tohleto video Pekáč koukne. A nemějte konflikty s řidičem okolo kostela u uliček, píčo. Tak, to je všechno. Čáro mrdáro, miluju vás. Lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte. Zahřejměte u srdíčka. Papa.